Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, vítám vás u dalšího videa z hry Herce 4 s modrou tu 56 za USA. Ano, v minulé epizodě jsme teda napadli Japonsko, kde teď probíhají kruté boje, no a především teda zatím probíhají především ty boje ve vzduchu a na zemi, jako ve vzduchu. Ve vzduchu, no já to ještě nerozjel, ve vzduchu to je taky s velkou nadsázkou, tam jsme rozdrtili ve vzduchu, absolutně bez problému, víceméně. Chvilku to trvalo, ale náš průmysl je drtí ve všech ohledech. No a náš cíl novej je nyní obsadit tady tyhle ty ostrůvky, ale hlavně se zbavit Indonésie a potom začneme obsazovat i Thajsko a potom se vydáme do Indie, což do Indie už se vydávají naši spojenci z Evropy. No a uvidíme, jak to teda půjde. Já tady bych měl mít chystaný další, jo, tady mám chystaný teda vylodění nejnovější, tak uvidíme, jak to dopadne tady s tím vyloděním. No a já jsem se díval, že ty letadla mám úplně nedobře rozdělená, třeba tady mám zbytečnou 500, třeba tady tyhle bych poslal třeba úplně jinam, jako. Si myslím, že to bude nejlepší, jenže já nevím kam vůbec. Tady toho místa teď už moc není. Ani tady, když se podíváme, tak ani tady není dostatek, i když tady je, hele. Tady je dostatek místa. Tady prej vyhrávají, tak jim to jednoduše sebereme, to jejich vítězství. A tady dáme nových 1500 bombardérů, kteří budou podporovat boje v Indonésii. To je heavy bomber, my chceme tady, taktický. Tak, 500. Tak, to bude další podpora bojů v Indonésii. A ještě jich potřeba tady dát někam jinam, ale teď už asi nemám moc kam. To a tady se snaží jo nás drtit, tady se rozhodně snaží jo taky jako nás nějak rozstřílet. A ne, že by se jim to úplně dařilo. No, uvidíme, jak to tady bude vypadat. My jsme teď poslali tanky a ještě se bojuje teda zde. Což tady tam jste, to je jaká armáda, to je tady ta armáda. Tady bude cíle teda sundat úplně. Tady se zpátky Němci vyhodili do Singapuru. Tím pádem Japonci mají docela krušnou chvíli teď. A co je tady to za armádu? My dáme, ať dělají protiútok. Oni ty Němci se hned tam odsaď dostali pryč, to jsou fakt inteligentní lidé, ti Němčouři. A zkusíme, který to byl? Tady ten. Tady zkusíme zahájit útok, dokud to jde. A tady se teď uvidí, jak nám to půjde. Vypadá to, že je drtíme, protože oni teď budou mít chaos v těch divizích. Mají špatný zásobování. No a tady už máme naše tanky. Což nevím, jak dopadne. Špatně. No, špatně úplně ne, ale ani ne dobře. Válka ve Vietnamu začíná, je to válka v Thajsku, tak doufám, že nedopadne stejně. Pevně věřím v to, že dopadne lépe o dost. Tady se prostě objevila jednotka jich, to je zajímavý. Tak a náš cíl je teda v podstatě vytlačit. Což já nevím, jak nám půjde. Co se nedlouho uvidí, jenže já bych tady potřeboval i, aby tady byli Francouzi a spol. Vy se to fakt zabrali, jo? Tak to je srandovní. Uvidíme, jak moc efektivní mají divize, no moc ne. Docela jsme je rozdrtili. Němci se vylodili zde a my tady jsme je taky rozdrtili. Nice. Náš další útok, která bude směřovat nyní sem. A teď se rozhodne, co tady. Jak to tady dopadne, to je taky otázka. Totiž to je taky zatím ve hvězdách. Tady je drtíme úplně bez problému. Tady nás možná zastaví, jo. Tady mají teď velký problémy. Tady za chvilku hodlám rozdrtit, jenže tady musím počkat. Tady tihle přijdou sem. Teď se chci soustředit jako ale hodně na to vylodění. Já to možná zpomalím. To možná krapec zpomalíme. To teď bude docela důležitý. Tak, tady jsme obsadili přístav rovnou, takže skvěle. Tak, to jsme tady obsadili teda nějaký malej ten. Nějaký pidižvíky. A tady jsme obsadili další, úplně bez problému. Ještě aby to bylo s problémem, když to nikdo nehlídá, že jo? Tak, ty se dali teď na protiútok a my se dáme taky na protiútok. Počkej.
Těla, ať zůstanou tady zatím. To by totiž nemuselo dopadnout úplně dobře. Tak. Tady uděláme tohle. Japonská Indonésie padla. No prej ne. Tady se nadále snažíme dostat dál. Tady je otázka, jak to teď bude vypadat. Tady tak. A to vyšleme sem. A ještě jedny vyšleme sem. Počkat, spíše tady tak a tady tak. To je vončo. Jinak tady jsme to teda zabrali kompletně, jak jde vidět. A tady jsme je taky rozstříleli hodně kvalitně. Takže tady bude náš novej cíl to tady propojit. Ideálně. Což bude otázka, jak se nám podaří. Ale tady už je teď jasný, že tady prohráli. Víceméně. Tady stále jdou naše armády kupředu. Ještě tady to bychom potřebovali. Aha, tohle se to jde obsadit. Tak počkat, první tady tak, potom sem. Tak, tady uvidíme, jak rychle nám bude obsadit tady ten ostrov. No a potom další cíl budou Filipíny a začneme už postupovat možná i do Číny a tak dále a tak dále. Ano, jejich letadla opravdu, jejich letadla krachujou teď docela. Jejich letadla nejsou dost efektivní. Tady je blbý. Tady je docela blbý, jednak bych mohl udělat tohle z toho. Mám nějaký, který nic nedělají, nemám, tak to je docela na nic, ale budu mít. Nice, mám i dva, který nic nedělají. A kteří to jsou tady? To je tady tenhle ten. A ještě je to tady tenhle ten. Tak, no a mě by zajímalo spíše teď tady. Tady těmhle s těm. Třeba tady tomu bych chtěl dát propagandu. Zde. Propaganda. Zde. Propaganda zde. Propaganda zde. Musíme jim zničit totiž jejich morálku. Tak a teď jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Tady jsme je teda víceméně zničili, i když zničili, ještě se tam držijou a ještě dlouho budou. Tady se na ně vrhneme. A tady zahájíme frontální útok, který by je měl zničit. Doufejme, aspoň částečně. A drtíme je tam. Tak to bylo rychlý, potom co jsem dal tu propagandu, že nám jednu nám sebrali. Ale co se dá dělat? Jo, a tady bych, tady to vypadá jak? Bez problémů postupujeme, výborně, to jsme strašně rádi. A už se mi uvolnili nějaká armáda, ještě ne, že? Ještě jsem nic nevyřešil. Thajsko padlo. Thajsko padlo, takže špatná zpráva pro naše nepřátele. A tím se mi armáda teoreticky uvolnila. Tím se mi armáda čistě teoreticky uvolnila fakt hodně, jo, a tady tihle s tím. Ti budou za chvilku útočit totiž dále. Takže tady ten ty budu potřebovat co nejrychleji prostě uvolnit tu frontu. Čínskou divizi jsme tady potkali, jo. Tak už se bojím. Další cíl asi bude fakt obsadit Filipíny, bych to tak viděl. Tady ten bych neměl zatím moc dávat. Tady jinak v Indii už se taky bojuje, dokonce se postupuje.
Oni válčijou i tady, Rusové. A já přemýšlím, kam dál potom vyšlu naši hlavní armádu, jestli asi se vylodíme někde zde. Jo, a můžu odpálit Japonsko? Nemůžu ještě. Japonsko je stále ještě neodpalitelné. Mají štěstí, šmejdi. Kdybych mohl, tak už je odpálím. Jenže já zatím nemůžu. A jak říkám, brzo... Už brzo začne další dvě fáze vylodění. Tohle a obsazení ostrůvků. Jinak námořnictvo. Rozdrtili jsme jejich námořnictvo prej úplně. No nevím jestli úplně, ale víceméně jsou mrtví. Ale tady to budeme potřebovat to námořnictvo spravit. Takže se nám podívat, co se zatím vyrobilo doma za tu dobu. Jo, něco se rozhodně vyrobilo. I velké lodě tam jsou. Nice. Tak já je zkusím dát do toho, do pohybu. Dáme teda do pohybu tady ty lodě. Samozřejmě musím vycvičit ještě předtím. Než budu cokoliv dělat, budou muset být vycvičeni. To o tom žádná, jako. Tak, co jim tam hodíme? To bude nejspíš úplně... Ne, není to úplně dole. Tady mám i kořistní věci totiž. Jo, tohle 100 a těch tam bude 50, že? Potom tam dám samozřejmě i stíhače a pár bombardérů. Tak, teď 20 stíhačů, vždycky. Hellcaty, proč ne, proč ne. Ty se taktéž hodijou. Hellcaty by taky mohly sloužit jako bombardéry. Takhle a 30 opravdových jako bombardérů. To budou tady ti, že? To jsou ti úplně dole, výborně. To mě velice, mě to těší. Že to ganz jednoduše teď můžu dělat. Tak. Dáme jim nějakýho novýho. A začnou cvičit. Začnou cvičit. Máme petny vyzkoumaný. Můžeme další, zatím ne, ale toto bychom měli dát. Jo, a tady jsme to teda vymysleli. A tady teď probíhá jedny z posledních operací, které můžeme vidět. Proč je to nemůžu odpalovat? Já to nemám, jo, já to nemám strategický bombardér. Jak vidím, tak budu mít. Výborně. Jo, tady ti hansti. To je on. Tady ti půjdou semhle. Aby zlepšili naši situaci. Tady máme na 400. Že to jako najít to bude operace. 400 sem nemůžu. Skurník. Kam je pošlu? Sem. Budou tady. Mám tady ještě ty bombardéry. Tak tam si myslím, že není o čem. Nebo bych ještě mohl vyslat tam. Samozřejmě, tady mám taky bombardéry, tak tady je o čem, protože tady moc nevím, kam je vyšlu. A ty seš co? A kam lítáš teda spíš? Jo, tady. Asi. Nebo tady nad tím? Jo, oni lítají tady nad tím. No dobrý, tak to můžu nechat asi bejt. A proč nám tady 2500 letadel, to fakt netuším. Já to zkusím trošku zlepšit, tu situaci i tady.
Tak, dobrý. No a tady by mohl dát tohle 100. Takhle za 2 5 kila. Nad Japonsko a nad centrální Čínu. Jo, tady mohl přesunout, jestli mám někdy 400. Já jsem měl, že já jsem je hodil někam jinam, že? To je 500, tak kam jsem je hodil? Nemám někde fakt 400 jenom. Počka, tady něco tak vypadá, že tady mám nějakou změnu. 200, tak to je dobrý. A to můžu ale poslat sem. To byla chyba. Vysílat kamkoliv jinam. Ti budou lítat sem. Tady už víceméně prohráli, takže já je teď jdu asi, jo, já je teď jdu zinfernovat. To je víceméně můžu. To jim vlastně sebere i letiště, takže pro ně to bude úplná konečná. Jim to sebere dosti letišť. Tady ten nálet. A sebere jim to jakoukoliv schopnost nějak fungovat, no mělo by. Mělo by sebrat. Škoda, že tady nemůžu, tady by se mi to vyplatilo. Na to si počkáme. Teď by tady mělo být jasný vítězství. Hiroshima Nagasaki, výborně. A je to. Toto jim si myslím, že nepřidalo vůbec. Toto jim podle mě vůbec nepřidalo. No a teď tady tyhle sty. Tady tyhle sty se nyní přesunou semhle. Tady tak. A toto je co za armádu. Ti můžou asi zůstat tady nějak. Tady se vylodíjou tady do těchto... Ne. Tady ti se vylodíjou sem, zatímco tady ti, co to je teda za armádu, to jsou tady ti. Ti prou sem, abych je měl na dosah ruky. Tady dáme tohle. Prej nemám co stavět, jak je to možné. Co jich potřeba stavět? Prej, že nemám co stavět, to je lež. Postavíme si železárny. Všude možně. Co teď dovážím a co nedovážím? Železo nedovážím. Dovážím on tady tohle sto. Dobré, tak to nemusíme zase přehánět. Tady spíš potřeboval kaučuk vlastně. Kaučuk taky nepotřebuji, tam mám území na kaučuk. Kaučuk taky nepotřebuji. Můžeme stavět leteckou obranu. Británie na 500, jak vidím všude. Protože my se tady taky brzo, vlastně tady budeme taky potřebovat Americe. To budeme válčit s Mexikem. Ještě. Takže to dáme i tady po Americe, všude. Tak a dobrý, já už se zase má co dělat na nějakou dobu, doufám. Tak, tady probíhají poslední boje o Singapur. A ještě mě zajímala jedna věc. Tady jsme také víceméně zvítězili. Takže zničíme nepřítele. Zničíme nepřátelské letectvo, absolutně. A poškodíme samozřejmě i jejich jednotky. A to tak, že jim zničíme přístavy. Japonsko už stejně nemůže nic opravovat. O to už jsme se zasadili. A samozřejmě i tady bych to chtěl odpálit, nějaký ty místa. Jenže všechny fakt nejdou odpálit. Tím jim zničíme průmysl. A to je jeden taky z cílů. A je to. Takže další zničující útok. Tady to můžeme hodit třeba sem, ale to je jedno.
Chytli mi agenta do prdele. Tady zahájili útok naši spojenci, jak vidím. A docela se jim podařil. No a náš cíl teda, nevím vůbec kam dojde, ti jdou sem, to je v pořádku. Rovnou tady začnu to tentovat. Takže první cíl bude tady, řekněme. Tady máme taky tři. Jak říkám, spolíhám na to, že oni jsou vysílení. Tady ti se vylodíjou semhle. Tady máme další tři. Do Manily. A už jsem, už to mám zmatek. Doufám, že tady ti se nikam vyloděvat nemají. Tak, dobrý. Tohle to bude nějaký funkční ten systém, doufejme. A tady provedem další funkční systém. Tady tihle ti další půjdou. To je taky těžko říct, kam chci přesně, aby šli. Tady tak. Tady mám další tři. Ti můžou jít sem. A samozřejmě budu jim to chtít brát i tady tyhle z ty oblasti, že jo? Takže to bude ještě zajímavý. A tady toto je co? Výborný, jak mě to krásně mi to vychází. Krásně mi to vychází. Kam hodíme teda tady tyhle z ty? Jo, ještě tady jsem říkal, že by to chtělo zahájit nějaký operace. Ty můžeme hodit třeba sem. Já potřebuji jít kam jako tak nějak jdou. Abych byl schopný fungovat a navigovat je potom. Teď to necháme chvilku. Podívám se do výzkumu. Na lehké tanky jsem se chtěl opět podívat. Tady taky jsme pozadu. Nemáme Sheridana. No a co teda teď tady? Tady teda probíhají bitvy. To my asi necháme. A zkusíme naše tankové vojska přesunout na hranici zde. Spíše zde. Protože se mi nechce jít přes ty hory a cílem bude obsadit tady tu část. Jsem zdravý, jestli se budu muset totiž... Jestli se budu muset i vyloděvat do Číny nakonec. Tak, ti se tady celý roztentovávají. Teď nemají co dělat, výborně. Tak tady mám takový zajímavý cíl ještě taktéž. A ještě tady pro ty dva. To mám taky velice zajímavý cíl a to sem. Tak, to se jinak bude teď připravovat. My to držíme úplně nádherně. Oni už víceméně prohráli, jak se na to tak dívám. Tak, tady přicházejí teď posily naše. Tady bych ideálně zahájil brzký útok. Co nejrychlejší, protože tady budeme muset se co nejrychleji dostat dál, aby fungovalo zásobování tak, jak má. To jestli nebude fungovat tak, jak má, tak to bude blbý. Takže jim tady potřebuji udělat chaos víceméně jenom. Cíl tady té jednotky bude teda chaos. Způsobit zásadní chaos. A teď to docela i funguje. Nepřítel tady přichází o... spoustu jednotek. Přesně takhle. To tady mají Němci 80 divizí, tak to je dobré.
Tady ještě nejsou ani, jo, abych se mohl zaútočit, no tak ještě chvilku počkáme. Jsem měl přesně strach tady z toho, že mi začne docházet to zásobování, že? Hlavně, že jsem to říkal. Ještě, že tady tuhle tu jednotku jsem vyslal tady tak daleko. Kdybych je nevyslal tak daleko, jak jsem teď v Ryti. No i ty jednotky teď stojí úplně zbytečně. A mě obklíčili, to se mi nelíbí. Potom tady tak. Je, tady jsou zrovna nepřátelské jednotky. A to by nemělo vadit. My jsme to tady totiž, aha, my jsme to tady zrovna propojili s těma Němcema, takže to zásobování teď bude úplně do hajzlu v tom místě. Tak už tomu rozumím zase. A do Číny se nakonec vyloďovat nebudu muset, jak vidím. Ten mi chcou sebrat moji jednotku, to se mi vůbec nelíbí. Zkusíme se dostat znova domů. Tady taky pokračují operace, v tom je necháme. Tak, a teď se uvidí. Velké vylodění, uvidíme, co z toho vznikne. Proto samozřejmě zahájíme vylodění i zde. Ale to až za chvilku, protože teď tam jsem ovládal tady útok, který funguje úplně perfektně zatím. Víceméně jsme to všechno udělali správně. Tak, tady se teda už vyloďujeme teď. Manila nevyjde, to už je mi teď jasný. Tady to vyjde bez problému, to mi je tak jasný. Tyve, že by se ubránili? No, na nějakých místech asi jo. Na většině asi ne. A dostaneme se vůbec na ten hlavní ostrov. Počká, to může odpálit, že? Možná chtělo využít tady ten z té mojí schopnosti. Sakra, tady jsem to ale už dal pozdě. Už jsme to dali moc pozdě. Ale tady mi to vyjde úplně bez problémů, po ní tam stáhli svoje jednotky. To jsou hlupáci. Tak, tady to dotentujeme. Takže nakonec se nám to stejně podařilo, to jsem rád. To jsem velice rád. A tady ti vypadají, že míří sem, i když tam nemají mířit. Tady ti budou mířit totiž sem. Stejně jako tady ti. Tak, dobrý, já jsem spokojený, tady jsme úplně rozdrtili všude. No a náš další cíl bude směřovat tady k těmto útokům. Tady mi jeden nejde z nějakého důvodu. In progress, výborně. Výborně. Tady jsme fakt úplně zničili, ale... Tak, ti než se zpamatovali, tak už jsou tady posily. A jich tady dostatečně na to, aby jsme začali tady drtit brzo. A hlavně jejich průmysl nefunguje, takže oni nemají moc jak jako doplňovat. Jak doplňovat ztráty, nemají moc. Tady teď budou přicházet o jedno místo za druhým. Tady blbý, že to jsou fakt jenom ostrůvky malý. Tady toto bude asi nejdůležitější útok. A zrovna tam to nedržíme letecky, že? To je klasika. Ty vám můžete jim sebrat ty přístavy, ty bych třeba potřeboval nutně. Ty přístavy, teda ty přístavy. Ty letiště bych zrovna potřeboval nutně, jako. A tam zrovna nemám dolet. Aha, tady, ale tady možná budu mít dolet. Tak, dobré, dolet máme. To je zrovna to nejdůležitější místo, tam jde nejméně jednotek, to je tak ale vždycky. To je tak ale vždycky. Tam už jsme sebrali teda další.
přístav. A teď se uvidí. A jinak tady to dopadlo docela dobře. Další vylodění už budou asi směřovat přímo do Japonska. Protože prostě proč ne? Tady je strašný problém, jak je tady moc těch Němců všude. Co tady? Jo, tady zahájíme útok. Než jsem sem zase nadspou Němci. To šlo tak jednoduše. To jsem zrovna čekal, že budou problémy tady s tím, ono to šlo úplně jednoduše. Co ta Indie? Ta už začíná mít taky zásadní problémy. Rychlejší research. Takže super. Teď bych mohl spíš zase do těch tanků, že? Začít investovat. A tady do dělostřelectva. Jinak se musím podívat, jestli dělám všecko aktuální. Zbraně nedělám aktuální. Jinak co tady? Drtíme je? Jo, úplně bez problému. Nyní tady tyhle sty. Přesuneme všechny sem. Tam je teď budu potřebovat nutně. A jestli sem přesunou, tak začneme plánovat vylodění. Které bude muset být hodně silný. Tady by to asi chtělo další 500 letadel, že? Jo, mám odkaď brat. Ať mi ty jednotky tady nebombardujou, že ano. Zlikvidujeme letiště tady těmhle s těm, ale. Naše tanky vyšleme, řekněme, někam. Semhle. To bude nejlepší. A tím bychom jim měli úplně odstranit letiště tady tohle s tou akcí. Tak, tady se připravují naše to. Tentokrát ty útoky budou o něco větší. To je asi samozřejmost. Přemýšlím, kam je povedu. Sem půjde jeden. To je úplně jasné už teď. Druhej půjde sem. Tady to střední Japonsko bych chtěl obsadit. Tady jsme je mohli vypnout. Tak, ano. Tady už bychom je taky mohli vypnout, mě tak napadá. Že by to nebylo úplně od věci se jich zbavovat. Jinak co tady postupujeme? No jistě. Nemají šanci zatím. Zatím se mi to tak jeví, že nemají šanci sebe menší. Manžutsko a nějaký state prostě. Tady ten typu. Tak dobré, to mě těší, že jsou po smrti, teď musíme rychle dorazit. Musíme rychle dorazit. Víceméně stejně už přišli o nějaký to zásobování a taky věci.
Tak, pět dalších. Vyšleme teda semhle. Tady odsaď rovnou vyšlu, je sem, ať vím co a jak. Já jsem tak rád, že už jsem v té atomové době, kdy to nemusím moc řešit do vylodění, tam prostě ještě tak hodím atomovky. To je absolutně úžasná doba. Tady zatím to musím nechat, ale ten kaučuk taky si nepotřebuji dělat na svém území. Všechno mám více či méně. Potom zase budu muset zreorganizovat loďstvo, že? Až odejdu z té jich slavné aliance. Dobře, na další vylodění už budou jenom čtyři, není rozpočet navíc. No a tady to už jenom připraví, tady to už jenom počkám, až se připraví. A tady je kdo, jo, tady jsou tihle. Aha, tady nikdo není. Nebo je, pomaličku je tlačí pryč. To samý tady, a tady zrychlíme maximální rychlost na nějakou dobu. Tady nemá cenu s tím moc nic vymýšlet. A že byste se třeba pohybovali, já nevím jako, ale bylo by to fajn. Takhle se nám to všechno ukradne Němec. Jinak by mě ještě zajímalo, jak to tady vypadá s letištěma. Máme komplet, dobrý. Protože tady bude taky probíhat souboj docela velký potom. Docela dost velký, s osou tady budeme válčit o 106. Tady jsme sebrali Japoncům další... Filipíny padly. Tak, super. No a tady se nyní asi můžeme vylodit, ne? Dobrý, tady nám se kompletní, proč se tady nevyloďuju? Jo, už se vyloďuju všude, nice. Jaký přístavy teda budou napadnuté? Aby bylo jasný. A rovno jim to ještě více zkomplikuju, protože jim to zase odbombím všude. Jen škoda, se nevzdali při prvním atomovým bombardováním. Takhle si v tom Japonsku toho moc nezbyde s takovou. Aha, my jsme se tady probili, už to čumím. Nevím jak, ale probili jsme se. Tak, už se vyloďujeme. Tyhle, teda hodně blbě. Tady to hodíme hned do začátku. Tak. Mongolsko nějaký padlo, nice. Taky dobrý. My už byste taky neměli mít cílu útočit úplně. To je úžasné mít ty atomovky. Tady to ještě celý je takový zlikvidovaný. Tady se nám taky nakonec povedlo, dobré. Doufám, že se to co nejrychleji opraví. To asi těžko, že? Ty přístavy potřebuju spravovat. Jinak to bude blbý.
tady zase odpálíme. Mě by zajímalo, jak velký mají ty ztráty už teď. Ty ztráty musí být gigantický. Co tady zkouší, jo? Se možná úplně zbavím. Tak dobrý, to mě bavilo. Ale teď už to mám dokončit. Cíl je víceméně jednoduchý. Nepřítel je víceméně bezbraný totiž. Oni se budou snažit, ale nemají čím střílet. To se válčí těžko potom. Němci mají lodě, jo, to mě trošku děsí. Trošku mě děsí, že Němci mají lodě. To nevěstí nic dobrého. Samozřejmě, proti, počkat, tak to se mi ale nelíbí, já znovu odpálím. Abyste tolik nevyskakovali. Ano, výborně, totální atomové inferno. Tady jich jde kolik. Výborně, tak to si najdeme tady jednotky, abych udělal tohle. A tady už je, tady už je vystříme všechny, tak. Japonská Indie padla už také, jo. A je tady Republic of India. A je to moje loutka, brej. Dobré. Dobré, dobré. Tady jsou víceméně taky vrytí, co tady, postupujeme? No moc nám, ale jo, postupujeme. Je jich tu ale dost, tak to radši odpálíme. Tady přemýšlím, jak to ještě urychlit, tady to vybombardujeme na novo ještě. Kolik mám ještě atomek? 22, dobrý. Tady možná chtělo i posily, by to možná chtělo. Tady tak. To by ničemu nemělo vadit, no a my teď zahájíme velký útok ještě tady teda. Tak, super. Výborně. Teď cíl bude teda asi... Bůh ví co, co to je za město. Neumím japonsky. Mám strach, že tady začnou útočit, ale silně o tom taky pochybuju. Že by se k takovému kroku odhodlali. Dobrá, tady už je máme úplně. Tady už to chce zařadit jenom rychlost na jedničku. A oni se rozpadnou už sami. Samozřejmě zároveň s mýma atomovýma bombama. To se potom opravdu rozpadnou sami. To je tady už jdou a to se mi moc nelíbí. Korea kapitulovala. To je moc dobře. Až se jich zbavíme tady, tak to bude konečná. Ještě teda budeme postupovat tady u toho.
Jo. Přemýšlím. To asi nechci, ne? Uděláme tady tohle z toho. Žádná svobodná Korea nebude. Korea buď bude americká, nebo severní. Jinak nic. Jo, tady se teda blížíme k Tokiu. A oni se tady blíží k absolutnímu krachu, ty jejich jednotky. Pokud tady nestihnou utíct, tak jsou v hajzlu. Já bych právě nechtěl, aby utekli. To jsem si odpálil možná vlastní divize. Ale nejspíš ne. Čína kapitulovala. Tibet kapituloval. Docela spokojenost. No a v příští epizodě, tady bych to ukončil, v příští epizodě obsadíme, jak je na tom Japonsko. Tam stačí obsadit pár měst. Buď obsadíme Nagasaki, nebo obsadíme Nagoya, nebo obsadíme Tokio, to se ještě uvidí. Japonci jsou stejně víceméně zničení. Tyva, ty ztráty jsou taky brutální, ty naše. Samozřejmě japonské ztráty to nemá, ti dostali přes držku neuvěřitelným způsobem. No a potom teda se budeme soustředit asi na to Německo, kde nebudu teda moc nic vymýšlet složitě, protože tam je prostě obsadíme. Takže tak, já jsem rád za sledování, budu rád každý like, odběr komentář, no u dalšího videa. Čus.